Zajmo ta hlava. Nic moc zatím. Motor odpočívá. Čičím ráku. Já tě zkýškám, jako si nechtěl. To je pohled. Motora v oběť. Já tě zkýškám, jako si vyjíně. Motor. Ej, tak to očkám. Pane, povíte nám něco. Jo, vy čičím ráku. Aha, tak čau. Ne, na druhou stranu. No. Show začíná. Ej, to není možný. Už ne, jo. Už je to pohledný. Motor je prdele. Mám vidí baterky, ale tak moc ne, jo. Hele, chcíplej pasažér. Pane, půjďte nám něco. Ze zážitku. Co, pane? Půjďte mi něco. Pán nemůže mluvit.